Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude silvestrovské a já vám chci všem lidem poděkovat, že mě odebíráte, sledujete. Užijte si zbytek roku 2018 a přeju vám šťastný nový rok a mnoho úspěchů do nového roku a ať se vám ve všem daří, ať máte úspěchy jak v životě, tak pokud kdo ještě studuje, tak i ve školách a i v práci, ať se vám daří a můžete se těšit na spoustu videí. Budou různé videí, které pro vás budu natáčet a bude třeba například video na jaře, bude jarní zápas, jarní exhibiční utkání proti Best Team, Kobry Liberec versus Bestie Liberec a já doufám, že to video, až pro vás budu natáčet, se vám bude líbit a já se s váma loučím, užijte si Silvestr a šťastný nový rok, ahoj.